Martina Rumlová a jako coach pomáhám lidem žít život s radostí. Dnes se s vámi chci podělit o zážitek, který jsem si přivezla z dovolené. A původně jsem chtěla natáčet v koupelně, protože právě tam si na to vzpomenu. Naštěstí to nejsou zažívací potíže, ale je to nový návyk. V zemi, kde jsem cestovala, totiž není obvyklé házet toaletní papír přímo do záchodu, ale vedle do odpadkového koše. A právě všude přítomné koše a cedulky vás neustále připomínají na to, abyste změnili svoje obvyklé zvyklosti. A tak když jsem se potom vrátila domů, tak jsem se vždycky na záchodě zarazila, jestli nedělám něco špatně, když házím toaletní papír přímo do mísy. Proč se s vámi o tohleto dělím? Je to vlastně nejjednodušší způsob, jak budovat nové návyky. Takže v případě, že chcete zavést do svého života něco nového, naučit se nějakou novou aktivitu, nejjednodušší způsob je spojit ji už s aktivitou, kterou děláte třeba dennodenně, úplně běžně. To znamená navázat třeba nový návyk na čištění zubů. A uvidíte, že po pár dnech připomínkových lístečků na zrcadle budete tu novou aktivitu navazovat na čištění zubů už naprosto bez přemýšlení a s radostí a jednoduše. Já vám přeju s tímhle experimentem budování nových návyků mnoho radosti.